Oddělení cen plynu od cen elektřiny má mezi unijními státy čím dál větší podporu. To je podle premiéra Petra Fialy výsledek neformálního jednání Evropské rady v Praze. Finální dohoda na takovém kroku ale ještě dnes nepadla a některé státy, jako třeba Německo, zatím stále počítají s tím, že krizi budou řešit na národní úrovni. A teď už si můžete poslechnout rozhovor s viníkem nehody. Dušan Dědeček vůbec poprvé promluvil pro slovenská média. Televizi JOJ mimo jiné řekl, že je to vše jako zlý sen a prosil rodiče obětí o odpuštění. Jak už jsme říkali, bývalý sportovní funkcionář je stíhán na svobodě. Čeští ministři vyrazí do Kyjeva. Část kabinetu Petra Fialy se zúčastní společného. Více než polovina Čechů jí potraviny s prošlou spotřební lhůtou. Tvrdá data odhalil průzkum Akademie věd. Za zvýšenou konzumací prošlého jídla stojí podle expertů zdražování a nakupování velkého množství potravin bez rozmyslu. Karlovarští kriminalisté obvinili 4 muže z vydírání a podle našich informací je jedním. A co pro nás chystají kolegové ze Showtimeu? Spanilou dámskou jízdu. Výlet 2 českých modelek Andreji Bezděkové a Natálie Kotkové na sever Itálie. Do města, kam William Shakespeare zasadil děj hry Romea a Julie. A ano, slavný balkon ve Veroně prý také nevynechali.